Vyber si jednu tady z těch tří možností do 3 vteřin. 3, 2, 1. Jestli jsi vybral Fortnite Battle Royale, vypadáváš. Vyber si tady z těch třech možností. Jestli jsi vybral Shield od Black Knighta, vypadáváš. Vyber si jednu tady z těch třech možností. Jestli jsi vybral Candy X, vypadáváš. Vyber si jednu tady z těch třech možností. Za 3, 2, 1. Jestli jsi vybral Travise Scotta, vypadáváš. Jestli jsem dostal až sám, tak musíš dát like se zavřenýma očima.